ruce si použijí. Kolik máme času? Už hrajem? A zvedni se z té jedny. Tady z té přední se mi zvedneš. Jakože uděláš ten úkrok a zvedneš se z ní. Tak, a tam jde ta práce, jo, tam už vlastně pak cítíš tu, to tříslo. Zpomal. Zrychlující, zpomalený, capa. To je ono. Normální vysoký koleno. Zakopávání. Břicho, hezky, už jede. To je ono. Prodýchat furt, super. A vysoko, vysoko. A klidně do špičky. Tak. A balanc. Dej nahoru, nad sebe a jdeš proti vždycky, chceš se potkat. Jenom ruka noha jde, pojď. Tak a břicho, nech tu hlavu na zemi. Tak, cítíš tam to břicho a ty záda tu toho můžou být furt rovný, jo? Takže ono to vychází vlastně z tohohle toho. Ruce, to je ono, ruce přímo pod rameno. Tak a jenom zpátky. Zadek se co nejmíň klepe. A hned zpátky od bílý. Hlava je trošku tak před to, ještě víc dopředu pojď. Ještě. Tak, lopatky jsou rovný. Tak a sjíždíme si lehce dolů. Hlava zůstane rovná. To je ono, pojď. To je ono, stačí udržet. Tak. Vejš a nohy k sobě. A zpátky hned. Jsi lehkej, lehkej. Ruce jdou pořádně. To je ono, koleno nejde přes tu špičku. Tak. Zpátky karkulka. A vysoko, výbuch. Výskok z jedny. Jelínek. Bez kmitání, jenom tam zůstaň rovně. Ty ruce, udržíš ty lopatky dole? Nevadí, dej si je tam. Ale udrž je stažený dolů. Já to tam pak napíšu k tomu, jo? Zvětšuješ rozsah.